Vzhledem k tomu, že jsem absolutně neomylný investor, nám rostou finance natolik, že si můžeme dovolit cylindr pro Jacoba. To už v Londýně vážně něco znamená. Každopádně vás zdravím u devátý části naší Let's Play série na hru Assassin's Creed Syndicate. A pro dnešek, samozřejmě děkuju moc za vaši skvělou podporu, tu máme jednu opravdovou specialitku, která se vám bude vážně líbit. Tak, já tady nejdřív samozřejmě musím zkontrolovat, jestli se tady náhodou neobjevily žádný peníze. No dobře, tak co se dá dělat? Nemůže být samozřejmě každý den výplata. Tak, máme momentálně skoro 10 000, to je dost slušný. Na Jacoba jsem si teda hodil kukry a až se dostaneme k Evie a dostaneme ji na určitý level, nebo uděláme tu Charles Dickens vzpomínku, tak jí samozřejmě hodím teda ten meč v holi, protože ona s tím bude mnohem víc zkušenější. A už vážně musím najít někde nákres na ty rukavice, já se budu muset pojat na YouTube, jestli by mi to neukázalo přesnou lokaci. Pistole je pořád stejná, opasek jsem si hodil novej, lesní opasek, který je na pátou úroveň, samozřejmě jsem ho i vylepšil, takže obrana by měla být ještě lepší. Jacob má teďko tenhle ten oděv do přírody, který je furt docela takovej, co byste vlastně říkali? Vy jste říkali, že ten jeho základní je takovej, že vypadá jak vandrák. No protože kurva, takhle to má Jakub rád, hej, do píči. Nesmíte soudit jeho vkus. Takže tenhle ten je už samozřejmě trošičku víc namoděnej, ale furt to má zprasený dole, takže pořád je to starý dobrý Jacob, naprostý hovado. A Edziu teďko nebudu používat, protože na jednu epizodu to zatím stačilo. Nechci tady pořád běhat v Londýně v tomhle obleku, který prostě sem nesedí upřímně, takže tak. A možná si ho můžeme rovnou vylepšit, proč ne? I když na druhou stranu bychom si spíš měli ty prachy pošetřit a pak udělat ještě větší investici, aby jsme jich měli ještě víc. Tak, dovednosti myslím, že máme 10 bodů, takže je čas se tady na to podívat. Máme tady zmrzačení. Jo, takže to se určitě hodí. To je bude absolutně likvidovat. Pak tady máme tu popravu na dvojce, což znamená, že ty nepřátelé, co to vidějí, tu popravu, jak tady nějakého frajera odstřelím, jako tu svini u nohou, tak jim to prolomí jejich obraný postoj, protože budou vyděšený. To mi přijde, to myslím, že nebudou vyžívat tolik. Mrkneme se, co tu máme. Zrychle regeneraci vašeho zdraví. O, tak to v tom případě ano. To už zní samozřejmě mnohem líp. No to se na to podívejme, 6. úroveň, kurva, a budu muset investovat do něčeho jiného. A pak tady máme, ještě nám zbyly 2 body a ty nevím, do čeho bych tady teďko hodil. Moment, snižuje veškeré poškození utrpené v boji na dálku. To zní, jo, to bych řekl, že asi jo, to se hodí rozhodně. Tak, teď jsem absolutní nezastavitelná tankomašina. Ale počkat, teď když jsem na 6. úrovni, jak bych zrovna mohl koupit nějakou lepší kukry. Vlastně já už tady mám mistrovský Robinový kukry, to je pravda. A dokonce i Henryho kukry a myslím, že, no to je jedno. Máme tam velký výběr, ale zůstaneme u tohohle, protože to stačí. Tak a dnešní mise, dnešní epizoda bude jenom půlhodinová, protože za chvíli musím běžet na stream a to je důležitý samozřejmě. Ale mám tady něco, vím, že minule jsme dělali mise vlakového úkrytu. Ale podívejte se na ten obrázek. To, co vidíte, je... Já to ani nemusím komentovat. To vypadá absolutně nádherně a já, jakmile jsem to viděl, tak mi bylo jasný, že tohle dneska půjdeme udělat. Takže zadržte nepřátelský gang, který chce naspět svůj kulomet. Nigel chtěl odčinit své chyby a tak mi přitáhnul skurvený kulomet. Nigele, okamžitě seš povýšen. Oi, Mr. Fry, come have a look at this. Ain't she a beauty? Oh, well done, Nigel. Yeah, I nicked it off the gang across town, got them all stewed and then took it when they was asleep. Here, sir, let me show you. It's jammed. Oh, shit. Jenom na to potřebuješ mít pořádnou pracku, abys to roztočil, synku. Já ti to ukážu. Tak jdeme na to, dámy a pánové. Nejdřív to pořádně natočíme a pak už jedeme. To mě poser. Do prdele, to poškození je absolutně brutální. Ty vole, a ten zvuk, já radši to ani nebudu komentovat, protože to pořádně, to je opravdový hučanec. Což by samozřejmě měl být u takovýhle krásky. Tohle je zvíře. Tohle je nádherný. Tak jo, z týhle mise jsem v 7. nebi. Chci
se tady akorát budu stát na místě a kosit to, ale budu to kosit posraným rotačním kulometem hezky na kličku. To je dobře. Tohle mi strašně připomíná jednu hru, kterou bych chtěl někdy natočit. Jmenuje se Gun. Je to na divokým západě a... Oh, ne! Wow. Jsem se už málem chtěl schovat, protože na plnou synchronizaci to musíme udělat bez toho, aby mi dali poškození. To bych měl zvládnout, když budu chtěl sledovat minimum, to uvidíme. Oni budou samozřejmě mířit hlavně na mě, ty smrdí. Kde si, co jsou tady okolo, moji frajeři, tak ty jsou tady spíš... Kde je ten hajzo? Máme jedno! Hehehe! Teď si stačí jenom představit, že na vás nabíhají náckové a já jsem absolutně spokojen. A dohá. Dobrý. O ne. O výborně, máme to. Plná synchronizace tam je, Jedeme. O, kam to mám namířit? Jenom mi ukáž cíl a já už se o to postarám s touhle trojnožkou. To je hezký stativ na to. Ups, pardon. Jo, jasný, my budeme ještě... O, teď musíme odpojovat vagóny. OK, když odpojíme 5 vagónů, dostaneme speciální bonus k tomu a budeme mít ještě k tomu druhou synchronizačku, takže to je vážně plná synchronizačka. Výborně, to se odpojuje úplně samo, když tam jsou výbušniny na palubě. Haha! Máte někde za mnou? O, to je jedno, koho to sere. Kurňa, tohle to se mi vážně líbí. Sice zrovna takovejhle kulomet už trošku ukazuje, že ta tradiční výbava asasínů, tím myslím skrytá čepel, už vážně je trošičku zastaralá oproti tadyhle z té mašině. Ale do prdele, je to cool. Když to tady nebudou spát do každý mise, to ještě nemyslím, protože tohle je poprvé, co tuhle tu svíni vidím a dost možná i naposled, bohužel. Tak pojď, poslední vagón. Hehehe, a je to doma. Ještě pořád můžeme ničit další, tady je vážně hodně. Tady není úplně těžký udělat tu plnou synchronizačku. Teda ten začátek, tam to bylo občas trošku těsný. Tam jsem si říkal, že by mě mohli sestřelit, ale tohle to už je úplně v pohodě. Cože? No tak to je docela pozoruhodný, že se podařilo zastavit celý vagón takhle rychle. Ale ještě víc pozoruhodnější je, že ty kreténi se vždycky vyrovnají hnedka vedle výbušných barelů a ne videoherní pravidla. Ježišmarja, já jsem složil tu klistu. Sorry, to se stává. Když míříte s touhle s tou čupkou, tak není žádný. Tak to hold je... Moment, když to bednu s dynamitem. Tak jo. Stačí tam teď hodit pořádnou rychlost, dostaňte mě s touhle svou pořádnou zlou děvkou dopředu a odpálíme to celý. To naložený dynamitem, ideální pro mě. Tak pojď, ukaž mi to, hoď. Ne. Nemůže chytnout, to přece ne. Tohle bylo dobrý. Nazdárek, pane Gatlingu. Pan Gatling Gun. No jo, vlastně, tohle to nebyl. Tohle z tomu, co neříkalo minigun, ale Gatling Gun. Pravda, to byly ty, co jsou na klíčku, jasný. OK. No, na plnou synchronizaci, baby. Já jsem to věděl, jako jakmile mám rotační kulomet, nebo Gatling Gun, tak je jasný, že to budu mít na plnou synchronizaci, protože prostě praxe je praxe. S takovouhle hračkou to nemůžete posrat. To je úplně proti pravidlům. No dobře, tak myslel jsem, že tahle mise bude trošku delší, ale nestěžuju si. Výborně, tam se mi tady baglo. Někdo po mně střílel ve vagónu, to je skvělý, tady už člověk není bezpečný vážně nikde. Tak, malej příjem navrch. Moment, jak jsme na tom s penězma? A to by mělo stačit na... Jo, na pana Bookmakera.
Najměte si profesionální bookmakery a vydělejte více na závodech. Díky tomu se zvýší příjem vlakového úkrytu o 500 liber, jasně zase další 5 kilo navrch. Rozhodně beru. Ono je docela dobrý tady. No jistě, kdo jiný, co jinýho by vám v Londýně poskytlo hromady peněz, kromě šlapek, čaj. Čaj je populárnější než šlapky, protože Londýn. Tak, máme dva body, není potřeba něco tady teďko rozdělovat, prachy nemáme, takže ani nemůžu nic novýho koupit, ale koho to sere, měli jsme Gatelink. Tak, já jsem chtěl jít na hlavní linku teďko s Jacobem a během té půl hodinky hodit jeden hlavní úkol a pak si jenom něco dobít nebo takhle. Jenže jsem zjistil, že teďko máme hlavní linku za Eevee, která je to přímo tady vlastně v tom vlakovém úkrytu. A za Jacoba tu nikde není hlavní linka. Minimálně ji teda nevidím, já tady nevidím nic. Takže jsou tady samozřejmě, je tady něco pro pana... Co to? Pekelné zvony? Hell's Bells? Tam určitě v týhle misi budou hrát AC/DC, to je jasný. Tak, pak tu máme zase pana Dickensa tu máme dokonce třikrát, takže ty vole, wow, wow, to si projdeme asi za Eevee, jenže problém je, že já teď nemůžu hrát hlavní linku za Jacoba, takže místo toho, aby jsme šli na hlavní linku, půjdeme na Southwark, protože ten je absolutně nedobytej, ten je úplně netknutý, ten je nepošpiněný jak panenská blána, takže ho trošku půjdeme natrhnout, dobít a nakonec úplně převzít. To byla metaforka toto. Tak, tmavé, černé, slabé, míchané, polotmavé, všechna piva stála v 60. letech 19. století 4 pence za kvart. Což někdo psal do komentářů, že to je normální cena. Když si připočtete inflaci, dnešní plat a takhle, tak ta cena se prakticky o moc nezměnila vzhledem k tomu, kolik lidi vydělávali. Takže to je slušný, aspoň něco v Londýně zůstalo stejný. Tak, kde začneme? Bylo by dobrý asi tady, jo, začneme tady odprava. Od východu vane vítr. Moment. Co to máme? Jo, to je tadyhle to. To je chyba v Helixu, ale když to je tahle žlutá, tak za ní dostanete, tak se přímo objeví i... Do píči! Mami? A mami. Jo, tady to máte. Lokace této sociální chyby byla sdílena s vašimi přáteli, takže oni pak můžou taky najít. To je to samé, jako když děláte ty komunitní vloupačky, nebo prostě když děláte ty... komunitní ukrádačky těch vozů a podobně. Ale já na Uplay, myslím, já nemám na Uplay přidaných moc lidí. Na Steamu samozřejmě jo, ale na Uplay si... Tam jsem si fakt nikoho nepřidával kvůli tomu, že Uplay využívám jenom na... Čistě ne kvůli těm jeho sociálním funkcím. To nevyužívá asi nikdo, všichni jsou stejně na Steamu. Ale já ho využívám jenom čistě kvůli tomu, že ho musím mít pro ty hry, co jsou od Ubisoftu samozřejmě. A jediný, když jsem to využil jako nějak trošku hloubějš, tak bylo, když jsme hráli v kooperaci s mým bratrem, nebo s Pedrem, nebo ještě s kámošem, ale jinak tam vážně nikoho jinýho nemám. Aspoň myslím. Moment, co to? Někdo tady zase... No jasně, mě to nezajímá, že tam je zloděj. To je prostě váš problém, hoši. Já tady teďko musím osvobodit, teda co to kecám. Já tady teďko musím vylíst tamhle na ten komín. Podívat se tady po okolí a zjistit, kde tady mají schovaný ty parchanti nějaký ty továrny. No tady je jedna továrna přímo přede mnou. Jo, to vypadá, že to je přímo mise. Tady budou určitě nadspaný zase děcka. Už jsme dlouho nezachraňovali. No jistě, že jo. Dobře. Nejdřív ale vylezeme nahoru. Potom se sneseme dolů a ukážeme těm čupkám, kdo tady má koho zaměstnávat. Tak, já neudělám epický seskok dolů, kvůli tomu, že tenhle vchod se mi docela líbil, ten okolo kterého jsme tady šli. Wow, wow, moment, nesmíme spustit poplach, to je jediný, okej. Okay. To by mohlo jít, sice nehraju za Eevee, ale já si věřím, hej. Tak, počkat, zkontrolujeme to, kdo je na tomhle patře, do píče, těch tam je.